Nekonečný příběh schátralého stařičkého zimního stadionu se možná blíží k happy endu. Radní spolu s vlastníkem pozemků společností PMS Přerov představili podobu nové multifunkční haly, která by se měla stát důstojným centrem sportu, kultury a zábavy ve městě. Vše je zatím ve fázi studie. Kdy a za kolik by se mělo začít stavět, to zatím radnice neví. Chceme prostě vytvořit kvalitní zimní stadion, kvalitní multifunkční halu, za kterou se nebudeme muset stydět, ale zároveň v dnešní době nemůžeme nehledět na náklady. A jak my, tak soukromý investor víme, že jestli ta společná cesta má dojít do cíle, tak se musíme střetnout přesně v tom zlatém středu, že ty náklady budou optimální a že ta kvalita a hodnota bude stále přesto vysoká. Moderní aréna pro 8 000 diváků vypadá zvenčí jako kostka ledu. Skleněnou dvoranou s obchody a restauracemi bude propojena s menší halou s druhou ledovou plochou. Součástí je i parkovací dům pro 500 aut. Velice důležitá věc je úspornost toho řešení, kdy se snažíme jednak už v tom návrhu, jednak v technologiích a v provozu využívat stávající konstrukce, využívat stávající technologii. V první etapě by se vybudovala malá hala, takový výhled s parkovacím domem, tak aby tato fáze ve chvíli, kdy se dokončí a překlopí se rekonstrukce na velkou halu, tak byla schopna udržet provoz, fungování hokejového klubu po tu dobu, než se celý dílo realizuje a dovede se potom do konečné fáze. Studii zaplatila společnost PMS Přerov, která vlastní pozemky za zimním stadionem. K dohodě o odkupu parcel zatím nedošlo. Obě strany se ale zatím domluvily na společném postupu při přípravě projektu, až do fáze, kdy bude hotová dokumentace pro územní rozhodnutí. To je tak gros té dohody, zdůrazním, dostat se do fáze DUR, vědět, kolik to stojí, snažit se společně v té fázi DUR vytvořit projekt kvalitní, ale zároveň co nejúspornější a rozdělit si ty náklady tak, aby to nedělalo jenom město, ale do té fáze DUR to chceme dostat společně. Až bude dokumentace pro územní rozhodnutí připravená, bude mít radnice přesnější čísla, kolik by proměna stadionu měla stát. Pokud by se ukázalo, že je dražší než 800 milionů korun, muselo by město přistoupit k úspornějším variantám, které má připravené. V záloze stále zůstává i výstavba nové haly v lokalitě Pražská Východ.